Tak spolknou ty vaši. Ještě ten telefon podá zamostřit ty kapky na tom skle. To je dobrý ty vaši. Co má tam tradice, vy? Já jo. Co už jsme kultivovali ty vaši? To jsou ty obličení ty vaši. Tady jsme s tím pochodem, ty vole. No to jsem celý prošel na pěšky. To si děláš, prdě. No. To byla celá dlouhá chvilka. To prošel. No co, já jsem to měl za 3 hodinky od tím. Sefilej. Tam jdeš ty, jo? No. Já jsem si ho podel baráku, no tam neprošel. A to už je ono, teďko vystupujeme, ne? Jo. End of Uslan, Baslan. Ještě jednu ne, to už je pěkadeli.